Oni vykopou toho range, natočí si pár záběrů a ty do něj sedneš s milionem v kufru a jedeš domů. Ale realita je zase úplně jiná. Dostanete přece Range Rovera a milion korun. A rázem toho celého milionu nemáte milion, ale máte 700 tisíc. Není to clickbait. Dostaneme se k tomu, Kazma ty podmínky může kdykoliv změnit. Ahoj, já jsem Práža a vítám vás u nového videa. Jak už jste viděli v názvu, tak dneska budeme rozebírat, jestli Kazmova soutěž o Range Rover je real nebo je fake. Předem hned na začátku chci říct, že tohle nemá být žádný hate na Kazmu. Mě baví tvorba, kterou Kazma dělá, je to podle mě v Čechách unikátní a je to super a jsem rád, že to tady někdo dělá. Každopádně podle mě ne každý si četl podmínky a lidi úplně neví, co přesně znamená zapojení do té soutěže. Protože ono to není jenom tak jednoduchý, že tam přijdete na to místo jako první, dostanete range a milion v keši. Tak to určitě není. A my si všechny konkrétní fakta řekneme v tomhle videu, abyste, pokud jste zapojený do té soutěže, nebo pokud máte v plánu se zapojit, tak abyste věděli přesný fakta, co to znamená a případně, jestli soutěž může být ukončená, takže není to clickbait. Dostaneme se k tomu, proč jsem dal do názvu, jestli je tahle soutěž real nebo fake. Dostaneme se v tomhle videu a slibuju, že to není clickbait. První věc, kterou bych začal, tak je, že tím, že pošlete SMSku s vaším číslem a e-mailem, tak se vlastně upisujete tomu, že nejenom Kazma a One Man Show, ale všichni partneři vám můžou zasílat obchodní nabídky. To znamená, váš e-mail a vaše telefonní číslo je momentálně k dispozici všem partnerům, který jsou zapojení v téhle soutěži o Range Rovera. Je možný, nebo spíš je hodně pravděpodobný, že v budoucnu vám přijde e-mail nebo nějaká obchodní nabídka právě z těchto firem. Zároveň registrací do soutěže udělujete licenci k použití natočených materiálů, a to k reklamním, publikačním, mediálním a ekonomickým účelům. A znova, nejenom pro Kazmu, ale i pro všechny partnery. To v praxi znamená, že v momentě, když budete soutěžit o to auto a nějaká z Kazmových kamer vás natočí, tak ten záběr se může použít kdekoliv, na jakýkoliv propagační video, na jakýkoliv materiál. Pro člověka, který chce být vidět, je to úplně v pohodě a jenom pro něj je možnost, že někde víc bude vidět. Ale je spoustu lidí, kteří nechtějí být vůbec vidět, ale chtěli by vyhrát třeba to auto. A ten point je, že vy budete nejenom součástí tý One Man Show, ale i v momentě, kdy nevyhrajete a natočí vás během toho ta kamera, tak se klidně může stát, že jsou tam partneři, nechci teďka konkrétně jmenovat, můžete si to na stránce najít, který jsou tam partneři, ale když kterýkoliv z těch partnerů bude jakýkoliv záběr chtít použít, tak klidně si může vybrat vás do nějaký reklamní kampaně, se kterou vy třeba nebudete vůbec souhlasit, ale tím, že jste dali registraci do té soutěže, to vlastně znamená, že vy jste tomu dali ten souhlas. Takže to je zase fakt. Někomu se to líbí, někomu ne. Já neříkám, že je to dobře nebo špatně. Já jenom říkám fakta, co to pro vás znamená. Takže pro ty, kdo jste si nečetli ty podmínky, kdo jste si nečetli tu smlouvu, tak to tady dávám jako takový shrnutí, abyste věděli, co konkrétně a přesně to pro vás znamená. Zároveň jedna z hodně klíčových věcí, které je ve smlouvě, Kazma ty podmínky může kdykoliv změnit. Záleží jenom na něm, co změní, kdy to změní, jak to změní. A pozor, nemusí to ani nikomu dávat vědět. Nikomu, nemusí to nikde nahlašovat, nemusí dávat žádnou instastory, žádný příspěvek, nikam to nemusí psát. Jediný, kde to změní, je tahle smlouva. A přiznejme si, buďme k sobě upřímní, kdo bude číst smlouvu každý den. A nejenom každý den, ale to reálně byste museli tu smlouvu číst každých 5 minut, protože Kazma to může kdykoliv změnit. To neříkám zase, že se to stane, jenom je potřeba vědět, jaký má vlastně pravomoce, který si dal do té smlouvy. Protože v jedné části té smlouvy je napsáno, že vy si to musíte hlídat sami a musíte číst ne jednou, ale pravidelně si musíte hlídat podmínky soutěže právě kvůli tomu, že se můžou kdykoliv změnit. Takže jestli to změní, nezmění, nechci tady spekulovat, dobře, špatně, každý si názor můžete udělat sám. Potom další důležitý faktor, dostanete přece Range Rovera a milion korun cash. No dobře, nikdo z vás třeba vyhraje, můžeš to být třeba ty. Dejme tomu, že tam přijdeš na to místo a budeš tam první. A jasně, tak prostě seš první, seš na tom místě, kde Kazma zakopal to auto a očekáváš, OK, tak teďka jsem tady první a mám brutální káru, je to podle mě krásný auto a mám milion korun, což je extrémně hodně peněz. To je super, nebo to zní super a mně to taky znělo super, proto znova opakuju, jsem zapojený v té soutěži taky. Každopádně, realita, která je zase napsaná ve smlouvě, ale ne podle mě každý to ví, ty nedostaneš milion korun. Nebo takhle, dostaneš milion korun, jenomže to se musí danit. To znamená 15% z toho daníš. Takže vlastně nedostáváš milion korun, ale 850 tisíc. Druhá věc, musíš danit i to auto. Teď tady samozřejmě můžeme jenom spekulovat o té ceně, nevím, jaká je reálná cena toho auta,
ale dejme tomu, že cena toho auta je milion. Samozřejmě možná ta cena bude jiná, klidně napište do komentářů, jaká si myslíte, že bude cena toho auta, ale co je podstatný, to auto se taky daní. Takže na jakou cenu vyhodnotíte auto, tak to auto taky daníte dalších 15%. Takže dejme tomu, že cena toho auta bude třeba milion, možná to bude o něco míň. Vy, co rozumíte autům, tak budete mít asi víc informací, ale dejme tomu, že cena auta je milion. To znamená, z té ceny dáváte znovu 15% dolů. A to neznamená, že dáte levý, pravý kolo a volant, že vrátíte, samozřejmě auto vám zůstane v celku, ale z toho milionu to musíte nějak zdanit. To znamená dalších 15%. Dejme tomu, že to stojí milion, tak máte dalších 150 tisíc. A rázem z toho celého milionu nemáte milion jako výhru, ale máte 700 tisíc. A kdyby tady někdo chtěl jako dávat, že dostaneš 700 tisíc a ještě si stěžuješ. Hele, samozřejmě, když ti někdo dá 700k na talíř, seš velice, velice spokojený a určitě si stěžovat nebudeš. Je to znovu extrémně hodně peněz. Ale co je pro mě podstatný, v soutěži je řečeno, že dostáváš milion. A dostat milion a 700 tisíc je prostě rozdíl. Celá reklama je tlačená na to, dostaneš milion korun. A milion korun není o 300 tisíc míň, to je prostě milion korun. Takže můj point k tomuhle je, že není to prostě čistý, nebo není to upřímný. Takhle, já bych to nazval takovou ofabulátskou pravdou. To znamená, Kazmovi nikdo nic říct nemůže, protože on vám ten milion reálně dá, ale něco zdaní stát. Jo? Takže je to taková ofabulátská pravda, což znamená, že on vám řekne v uvozovkách jako pravdu, která je po právní stránce naprosto v pohodě obhajitelná, ale na druhou stranu, pro vás to znamená úplně něco jiného a vy to pochopíte úplně jinak. A takzvaně upraví tu větu do toho, co chce, abyste vyslyšeli. Každý už si to samozřejmě může přebrat sám, někdo to věděl, ale zase je to napsaný v podmínkách té smlouvy a každý by si ty podmínky měl číst, ale jak už víme, ne každý si ty podmínky prostě čte, takže kvůli tomu i točím tohle video. Je to klamavá reklama, reálně, není to prostě úplně čistý. Tam není ani jedno slovo před zdaněním, nebo klidně mě opravte, pokud jste v nějakým Kazmovým videu, příspěvku, instastory nebo čemkoliv veřejným, kromě všeobecných podmínek, jestli jste někde zachytili, že by uvedl ten milion je před zdaněním. Tohle by bylo fér, kdyby řekl v té reklamě, hele je to milion před zdaněním. Jenom tyhle dvě slova, před zdaněním, úplně v pohodě, nezmíním to tady a jsem s tím jako úplně v klidu. A zase názor si můžete udělat sami, já vám tady jenom dávám další fakt. Potom další důležitá věc, která je napsaná v té smlouvě, není to jenom o tom, že najdete to místo, ale vy budete muset po cestě i splnit několik checkpointů, čímž vlastně Kazma se chrání a já to, absolutně to chápu, dává to smysl, on potřebuje show, on potřebuje udělat dobrý marketing, on potřebuje z toho udělat virální video, on potřebuje, aby se lidi, kteří to nevyhrajou, taky pobavili. A naprosto to chápu a není to nic proti Kazmovi, udělal bych to stejně. Nebo dobře, tuhle část bych udělal stejně, ten milion přes daní bych řekl, ale tohle bych udělal stejně, protože dává smysl, že tam budou nějaký checkpointy. Nikdo neví, co na těch checkpointech bude. To ví jenom Kazma a můžeme jenom spekulovat, co by tam mohlo být. Klidně dejte vědět do komentářů, co si myslíte, že může být na checkpointech a kolik těch checkpointů může být, protože to může být klidně 10 různých checkpointů a na každém budete muset splnit nějaký úkol. A nevím, co to může být za úkol. Tam, jo, můžem tady přemýšlet, co by to bylo za úkol. Jo. Skočte padákem, skočte bungee, choďte 2 hodiny dokola. Tam může dát absolutně cokoliv. Absolutně cokoliv a vy to musíte splnit, abyste se dostali dál. V momentě, kdy ten checkpoint nesplníte, končíte. A v momentě, kdy teda vyhrajete, nejenom, že budete první na tom místě, ale splníte všechny podmínky, všechny checkpointy a potom se dostavíte po splnění všech podmínek první na to místo, tak v ten moment vyhráváte Range Rovera a milion korun před zdaněním. Což znamená v realitě nějakých 700-800 tisíc čistý cash. Což je jako brutální raketa a myslím si, že pořád jsou to podmínky, do kterých by snad asi každý chtěl jít. Dává samozřejmě smysl, já tady nebudu kritizovat nikoho, kdo do toho jde za těhle podmínky, když já sám do toho chci jít a chci se to minimálně pokusit najít. Takže by ode mě samotného bylo pokritický, kdybych to tady kritizoval, že je to málo, nebo je to nedostatečný a tak dále, blablabla. Ale to, že vyhrajete a dostanete teda milion korun před zdaněním a Range Rovera, to není konec. Vy toho Range Rovera hlavně nedostanete hned, to je zase věc, která se nikde nekomunikuje. Nikde není řečeno, nebo takhle, já z té komunikace, než jsem si přečetl tu smlouvu, tak jsem to pochopil, že ty prostě přijdeš na to místo, oni vykopou toho Range, natočí si pár záběrů a ty do něj sedneš s milionem v kufru a jedeš domů. Takhle jsem to pochopil z celý interpretace, jak to Kazma dával ven, jak to propagoval a tak dále. Ale realita je zase úplně jiná. Zase to je za mě klamavá reklama, protože
Když se podíváte na ty podmínky, vy auto nedostanete hned, ale dostanete ho až do 3 měsíců. To neznamená, že ho dostanete za 3 měsíce, ale Kazma má lhůtu, že kdykoliv během těch 3 měsíců vám to auto musí předat. To znamená, že do 3 měsíců vám ho musí předat. Pozor, zase je tam háček, že může kdykoliv změnit podmínky smlouvy. Takže z těch 3 měsíců se může stát 6. Zase neříkám, že se to stane, jenom připomínám, že tam je věta, že kdykoliv může změnit ty podmínky smlouvy. Takže ze 3 měsíců to může být 6. Ale dejme tomu, že to nechá, protože byla by blbost, aby něco takového dělal, zbytečně si proti sobě poštval lidi. Ale podstatný je, že do 3 měsíců vám to auto teda dá. Takže nedostanete ho hned, ale až do 3 měsíců. Takže třeba za 2 měsíce to auto dostanete domů a přijde vám těch, dejme tomu, 700-800 tisíc na účet. Super, já si myslím, že všichni spokojení a je to cool. Ale pořád to není konec. Zase jsou tam takový minivěty, na který je potřeba dávat si pozor a kterých je důležitý být si vědom, protože tím, že vyhrajete, to vůbec nekončí a pořád neznamená, že to auto dostanete. Protože vy tím, že vyhrajete, budete tam první všechno splnit, jak už jsme si řekli, tak se upisujete k dalšímu natáčení, který musíte splnit. A to natáčení může být absolutně jakýkoliv. Nikdo neví, co po vás Kazma bude chtít. A já neříkám, že po vás bude chtít něco špatného. On z vás může udělat super člověka, může vám udělat brutální promo a tak dále. Ale zase jsou lidi, kteří nechtějí být vidět na kameře. Druhá věc, když už do toho jdou, tak asi je jim jasný, že budou vidět na kameře. To jim je jasný, ale možná lidi, kteří třeba jsou trošku stydlivější a třeba nechtějí být takhle vidět, tak s tím počítej, že dobře, hele. Je to prostě velký auto, brutální, je to hodně peněz, tak já to překousnu a budu na té kameře, on mi předá auto, já budu mít radost, pojedu domů a budu spokojený. Ale to není ta realita. Ta realita je taková, že vy se upisujete tomu natáčení a nikdo neví, kolikrát nebo kolik času zabere to natáčení. To klidně může být několika denní, několika týdenní natáčení. Tam to nikde není specifikovaný časově a je vám úplně asi jasný, že vám menšou není zatočená za víkend. Takže jedna věc, to natáčení může zabrat dost času. Druhá věc, vůbec nevíte, co tam bude. Zase je absolutně v Kazmovo režii, aby udělal absolutně cokoliv on chce. A v momentě, kdybyste odmítli jakoukoliv část natáčení, tak auto vracíte a peníze taky. Nebo vlastně vy ho ani nevracíte, protože v tu dobu ho ještě ani nedostanete, dostanete ho až po natáčení, ale zkrátka ho nedostanete vůbec. Jo, takže se klidně může stát, že strávíte 5-6 natáčecích dnů, budete s Kazmou točit one man show a potom dá takový úkol, dá vám překonat strach a zavře vás do truhly plný hadů, pavouků, to je jedno, zjistí si, jaká je vaše fobie a bude to taková fobie, která nejde překonat. Zase, neříkám, že se to stane, jenom říkám, může se něco takového stát a je potřeba být na to připravený v momentě, kdy se do té soutěže registrujete. Já chci, abyste věděli všechny jasné podmínky od začátku do konce naprosto přesně, jak to je a byli připravení právě i na tyhle situace, protože spoustu lidí možná na tohle připravená vůbec není. A teďka možná zjistí, ty vole, tak mě to za to vlastně nějako nestojí možná. A neříkám, že většině lidí by za to nemělo stát. Vím, že se tam objeví komentáře, že si myslím, že odradím lidi a pak to budu hledat sám. Je mi jasný, že ne. Obrovská drtivá většina to bude hledat. No a dostáváme se k bodu, proč jsem dával do názvu, jestli je tahle soutěž fake. Jak jsem říkal na začátku, není to clickbait. A sliboval jsem na začátku, že to není clickbait. Tak si pojďme říct, proč jsem k tomu jako dospěl. A neříkám, že je fake. Říkám, může být. V podmínkách je, že Kazma může soutěž kdykoliv stopnout, přesunout, ale i úplně zrušit. To znamená, jak jsme teďka viděli, soutěž je přesunutá o 14 dní. Tohle video asi vychází pár dnů po tom, co Kazma vydal to vyhlášení, že to přesouvá minimálně o 14 dní. A není to v žádném případě kritika na to, že to posouvá o 14 dní. Naprosto to chápu, naopak souhlasím s tím, co Kazma udělal, dává to smysl vzhledem k opatření, který vláda udělala. Naprosto s tím souhlasím, nemám s tím jediný problém, naopak jsem jednoznačně v tomhle na straně Kazmy a taky bych to přesunul úplně stejně, jako to udělal on. Takže vůbec není kritika toho, že to přesunul, jenom znova připomínám, může soutěž stopnout na libovolně dlouhou dobu. Může ji přesunout, ale taky může úplně ukončit bez udání jakýhokoliv důvodu. To znamená, že on nemusí udávat absolutně nic, prostě ukončí soutěž a je konec. Samozřejmě lidi by ho sežrali na sociálních sítích jako extrémním způsobem, ale proč tohle říkám? Viděli jsme, jak Kazma dělal jakoby extrémně moc reklam. Pamatujete si to? A potom jak to otočil ve videu. A teoreticky může to být klidně na ten způsob. Neříkám, že to bude, je to jenom tak, tohle už není čistý fakt, ale už je to taký polemizování. Kazma klidně může udělat to, že tu soutěž ukončí. On tu soutěž ukončí, nikdo nedostane auto, nikdo nedostane peníze. To klidně může ukončit potom, co ten člověk to najde. On to může ukončit kdykoliv. Úplně kdykoliv.
Jo, takže klidně i v momentě, kdy splníte všechny checkpointy, dojdete tam a můžete to ukončit. Já jsme viděli, že Kazma dělal reklamu úplně na nesmyslné věci během videa, ale úplně všechno to bylo součástí videa. A teďka je potřeba říct, ono klidně to může být tak, že tu soutěž zruší a celý to bude součástí nějakého většího videa, takže si na sebe zase nechá nabalit ten hate, který by dostal extrémní, kdyby tu soutěž zrušil, ale zároveň s tím hejtem by dostal i brutální pozornost a díky té pozornosti by udělal nějaký větší projekt, který s tímhle nebude mít nic společného, ale potom by to do toho videa spojil. Trošku je to takový složitý, zamotaný a tak dále. Doufám, že někdo z vás aspoň pochopil tu myšlenku, kterou jsem chtěl říct, že by to klidně mohlo skončit úplně jinak to video. A důležitá je ta věta, že Kazma má možnost to ukončit. Takže ta soutěž v uvozovkách může být fake v momentě, kdyby to ukončil. Doufám, že jste to dokoukali až do konce. Dejte mi vědět určitě do komentářů, co si o to myslíte vy, jestli jste to věděli, jestli vám to pomohlo a celkově jaký vy na to máte názor. Dejte mi to určitě vědět do komentářů. Pro dnešek je to všechno. Dejte mi odběr, dejte like na tohle video, sledujte mě na Instagramu Práž Originál, máte všechny odkazy v popisku. Stejně jako odkaz na všeobecné podmínky budete mít v popisku. Takže tak, pro dnešek je to všechno. Mějte se přesně tak, jak chcete a zatím čau.